Tak vás, kamarádi, si ty neděli, máme bílou neděli, to ještě ne, ale podle sněhu jdu si jako ži pro pivko na večer. Tak chci vás také pozdravit s procházkou. Jsme v Chodově, v Karlových Varů, toto je Dvořáková ulice. To je jedna z ulic, které se mi tady líbí, protože tady nejsou na té straně paneláky, tady jsou domečky i vily. Byli tady i pěkní boháči. Jo, jak je zasněženo, tak je furt co natáčet, tak jako když přijde jaro a začne se to rozkvítat. Ještě jednou musím vám furt děkovat za shlédnutí. Potřebuji ještě větší podporu. Nemám nějaký magnáty, co by mě financovali v tady tom. Tak aspoň takovýhle krátký videa. Jak to vypadá u nás v Chodově. Víte, tady jsou pěkný domky opravený. Jo, takže tady je pěkná procházka, je to jednosměrka. To takový narychlo. Tady máme vilu. Tady máme zahradkáře a teda zahradnictví. Prodej, co tady vypěstujou, docela jim to jde, tady to. Tady máme magnáty bohatý a je to pěkná vila, tady to. To se mi líbí, jako to je hezky postavený a mají i udržovaný stromy. Se mi líbí, jako tady to cítím i skrbu. Tady ta budova, a to není, že by to byla nějaká pomluva, ale trochu mi to vrtá hlavou, že tady ta šedivá vám ukážu, tady toho boháče. Tady přicházíme k vile. Opravenému teď opravovali, dělali velkou přestavbu, tady ty přerostly tuje, už by chtělo ořezat, tady mají nový plot, ale se týče to, co jsem vzpomínal minule ve videích, že dělali si fotovoltaiku a tady ten dům je, to je on. Je to opravený, je zasnutý. Tady za tím barákem, domem mají přístavky a spíš tam bydlej. Takže je pod mě, do toho dali do tolik peněz. Už od léta, od jara, je to po tmě. Tak tady vidíte zasněžený Chodov. Ještě kousek. Uvidím ještě, jestli něco udělám. Já si rád s váma povídám. Ono se dá natáčet krásné videa z různých pohledů. Ale v první řadě si popovídat. Tady je ta světlá budova, tam je napsáno Disco Club. Jo. To byl kdysi minulého režimu, to byl kravín. Jo. Pak z toho udělal restauraci. No, co to vypadalo hezky. Jo. Tak je to tak ještě trošku jako vypadá, ale když je z toho ubytovna, to by měl někdo natočit tam, jak tam ty lidi bydlej. Jsou tam možná takový
z papundeku udělaný přihrádky a tam bydlej i rodiny, jo. Tam z naší strany, tam vprava, to nevypadá vůbec hezky. Lidi, tak ty úřady udělají, dají povolení i tak na takový ubytovny. To musí být hrozně, jak tam ty lidi byli. A ještě tady kousek a jdu přecházet přes silnici. Chci ještě připomenout, že se koukáte na kanál Miglans.com miglans12@com, kde si rád hrajou a teď to bohužel moc nejde. Mám v hlavě zase takovou protestní písničku, chtěl udělat. Jedeme všichni za tím prvním volem, sporem a takový. V paneláku se hrát nedá, no, tak vidíme. Tak vás ještě jednou zdravím. Při ty neděli zasněžený. Zdravím.